možná budou brzy programovat roboti nebo umělá inteligence. Možná budou. A ty, jak se máš? Dobře. Dneska jsem měl první hodinu s novým studentem. Máš nového studenta. Tak, nového studenta online a učí se velmi rychle, takže to je příjemné. A rychle, aha. Tak jo, dnešní plán je podívat se na nová verba. Na nová verba, ano. Minule jsme mluvili o verbech, která končí na -at. Ano. A dneska to budou verba z druhé a třetí skupiny. Ta, která končí na -it, -et, -jet. It, -et, -jet. It, -et, -jet. Mm-hmm. A ta, která končí na -ovat, když budeme mít dost času. -Ovat, aha. Dost, a když budeme mít dost času. Ano, rozumím, výborně. Tak, naše první verbum dneska bude umět. Umět. Mhm. A jeho formy jsou pravidelné. Jsou takové, jaké očekáváš u druhé skupiny. To znamená umím. A umím. Mhm. Co bude dál? Umíš. Mhm. Já umím, ty umíš. Ano, a on, ona? Umí. Jasně, a my? Umíme. Výborně. Umíte? Jasně. A to poslední je možná těžší. Umějí. Umějí. Mhm. Umí. Nebo umí, jo. To je velká výhoda u sloves druhé skupiny, že třetí osoba může být stejná plurálu i v singuláru. Aha, v pluráru i v singuláru může být stejná jenom v té skupině. Ano, jo, aha. To znamená, my můžeme říct on, ona umí a oni umí. Oni umí taky, aha. Dobře, tak jo. A když používáme sloveso umět, tak k němu patří infinitiv. Mm-hmm. To znamená, umím číst. Umím číst. Umím psát. A umím tak dále. Umím dobře číst. Číst? Číst? Číst knížky. Číst. Dobře, umím číst. Je něco speciálního, co ty umíš? Co třeba každý neumí? Umím dělat video. Aha, to neumí každý, já to neumím. aha, umím dělat video, umím používat Photoshopa. To taky každý neumí, perfekt. Aha, i umím umětnost? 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 Umětnost. Nerozumím. Skill. Aha, jasně. Tak to je schopnost. Schopnost. Ano. Aha, mám schopnosti. Jasně, máš schopnosti. Mám schopnosti, umím to a to a to. Ano, dobře. Umíš učit polštinu? Umím učit polštinu. Perfekt. A ty víc, co umíš dělat? Mm-hmm. Umím se rychle učit jazyky. A dobře, to je moc dobrá schopnost. Mm-hmm. Dobrá a ty schopnost. Máš taky, to já vím. já mám taky. Mm-hmm. Já mám to taky. Umím učit češtinu, umím učit angličtinu. Aha. To... A umím třeba hrát na kytaru. A umíš hrát? Hrát. Mm-hmm. Hned ukážu. Hrát na gitaru. Tak. Já neumím hrát na gitaru. Mm-hmm. A neumíš hrát? Mám chuť na gitaru? No. Ne. Já bych řekl chci. Chce. Mm-hmm. Chci. Chce.
chce hrát na kytaru, na ukulele. Chce hrát. Jasně. Chce hrát na ukulele. Tak hrát na ukulele není moc těžké. To je super nástroj. Super nástroj? Mhm. Nástroj je instrument. A, nástroj. Hudební nástroj. Zajímavé, zajímavé. Nástroj v polštině je mood. Mood. Aha, aha, jak na ruském, nastrojeně. Aha. Tak. Nastrojeně je tuning of the instrument. Aha, dobře, rozumím. Aha, aha. Je zajímavé. Ano, v ruštině může být nástroj taky mood. Aha, aha. Dobře. Je zajímavé. Uh-huh. To znamená, hudební nástroj je musical instrument. Hudební. Hudební nástroj. Muzika? Muzika je hudebná? Hudba. Muzika je hudba. Hudba. Ale používáme i slovo muzika. Jo? Používají se obě slova. Hudba, muzika. Hudební nástroj. Uh-huh. Tak. Neumím hrát na... Na žádný hudební nástroj. Jasně, dobře, dobře. Tak jo, to je slovo umět. Hmm. A ještě jedna věc, slovo hrát je hodně, hodně praktické, protože my hrajeme na hudební nástroje, ale taky hrajeme hry, hrajeme fotbal, hrajeme hokej, hrajeme volejbal. A taky hrajeme třeba počítačové hry. Počítač je komputer. Aha. Mm-hmm. A počítačová hra. A počítač je komputer. Aha. Počítačová hra. Mm-hmm. Dobře. Chrámy počítačovou hru. Počítačovou hru? Tak. A, akuzativ. Přesně tak. Hrajete, hrajou. Hrajou. Mm-hmm. Mm-hmm. A ty hraješ, děláš třeba nějaký sport? Hraješ fotbal nebo volejbal? Nehraju žádný sport. Nehraju žádný sport, ale dělám sport. Chodím v góry. Aha, dobře. Chodím po horách. Chodím v... Je místo, kde děláš cvičení? Jasně, takže ty cvičíš. Cvičím. Uh-huh. Můžeš cvičit doma. Ne doma, v gymnázium. Aha. Můžeme říct v tělocvičně? Tělocvičně. Tělocvičná je nominativ. Je to femininum, tělocvičná. Tělocvičná. Ano. Tělocvičná většinou bývá zabavné. Ve škole. Zabavné. Mhm. No, je to zabavné. Je to takové super slovanské slovo. Aha. Tělocvičná většinou je ve škole. Jenom v škole? Většinou. Mostly. Aha, většinou. Většinou. Tělocvična je místo, kam chodí školáci, děti, cvičit, hrát fotbal, volejbal, mm-hmm. když jsou ve škole. Tělocvičně, aha. Když mají předmět, kterému se říká tělocvik. Cvělocvik. It's like PE or gym class. Uh-huh. Uh-huh. Dobře, a to místo, kam chodí dospělí třeba cvičit
s činkou. Třeba cvičit co? Třeba cvičit. Už trochu specifické, s činkou, jo? Činka, that's a dumbbell. Aha, činka. That's a bit specific. Mm-hmm. Mm-hmm. So a gym for adults that you usually have to pay for is posilovna. Posilovna. Posilovna, aha. Tak. V polštině siłownia. Rozumím. Posilovna. Protože když tam budeš chodit a budeš cvičit, tak budeš silný. Ano, ano. Mhm. Dobře. Posilovna. Já chodím na posilovně? Do posilovny. Do posilovny. A. Dobře. Chodím do posilovny. Tak to máme stejné. Já nemám moc rád sportovní hry. Nejdou mi, jsem špatný fotbalista, špatný basketbalista, ale mám rád posilovnu, mám rád chození a běhání. A běhání. Tak. Můžete to opakovat? Určitě. Verbum je běhat. Běhat. A běhat. A běhat. Mm-hmm. Běhat v parku. Třeba. Jo, já rád běhám, ale přiznám se, že už jsem dlouho neběhal. Aha, přiznáš se. Ano, ale kdy chodíš do posilovny? Do posilovny jsem chodil taky spíš v minulosti. Teď moc nesportuju. Teď pořád pracuju nebo odpočívám. Ale chci zase začít. Aha. Kdy chodíš do posilovny, nepotřeba běhat hodně? Pravda. Ano. Ano. Trochu, mm-hmm. trochu. Trochu, ale přesně tak. Já jsem dřív běhal, protože jsem chtěl běhat třeba půlmaraton. Jo, chtěl jsem běhat třeba delší vzdálenost. Mm-hmm. To je trochu jiná disciplína. Já měl jsem ten nápad taky v minulosti, no jasně. Mm-hmm. Už ne. Teď už taky ho nemám. Ano. Dobře, tak to je pořád ještě umět. Dlouho jsme se zastavili u jednoho slova. Aha. Umět. Dobře. Další praktické slovo je muset. Muset. Mhm. Když žiješ v Mexiku, co musíš dělat? Musím pakupovat vodu? Nakupovat. Vodu. Jasně. Musím nakupovat vodu, protože voda v domě není dobrá, aby k pití. Mhm. K pití. Mhm. Dobře. A ty žiješ v Mexico City? Nežiju v Mexico City, žiju v horách, aha. v centrum Mexika. Jo, rozumím. Protože když jsme si volali na Zoomu nebo na Skypeu, tak já jsem tam viděl jako časovou zónu Mexico City, ale to byla asi jenom zóna. To je časová zóna Mexico City, ale je jiné město. Je to jiné místo. Místo. Aha, je to jiné místo. Jiné. Tak. Je to jiné místo. Fajn, tak to máme muset. Další praktické slovo je učit se. Učit se. Mhm. Co se teď učíš? Učím se česky.
Ano. Učím se španělsky. Ano. Dobře, fajn, v pořádku. Jo. Můžeš se učit nějaký jazyk a potom říkáš, učím se česky, učím se polsky, učím se španělsky, učím se německy. A nebo se můžeš učit nějakou, můžu říct, aktivitu. A potom použiješ infinitiv. Učím se běhat, učím se hrát volejbal, učím se programovat, učím se používat Photoshop. Neučím se programovat. Já taky ne. Neučím se programovat. To byl jenom příklad. Aha, to je programovat, to je dobré dělo? No, dobrá schopnost. Dobrá schopnost, ale pro mě není zajímavé. Pro mě taky ne. Možná budou brzy programovat roboti nebo umělá inteligence. Možná budu brzy programovat roboty. Aha, umělá inteligence počítač, který myslí ano. Dobře, myslí bystro. Rychle. Tak, přesně tak. A umí se učit. Aha. Tak. Tak myslím si, že možná v budoucnosti budou programovat třeba tyhle umělé inteligence, ale to nikdo neví. Ale je to možné. Je to možné. Je to zajímavé, ale myslím, že nebudu dobrý programista. Programátor. Nebudu dobrý programátor. Já taky ne. Já jsem se učil dělat weby, když jsem byl weby. V pubertě. Aha. No, tak jsem se učil CSS, HTML, tyhle ty věci a taky už mě to nezajímá. Nezajímá. Dělat weby je zajímavé, ale ne dělat weby, ale design. Jasně. Design. My to píšeme designovat. Originálně. Designovat. Designovat je víc zajímavé. Určitě. Mhm. Dobře. Doufám, že nebudou umělé inteligence taky učit jazyky. Ufám, že ne. Doufám. A doufám. Doufám, znamená... Doufám, že bude nějaká symbioza. Aplikace a člověk. Ano. Doufám. Doufám znamená I hope. Ano. Aha, doufám. Doufám. Dobře. Doufám, tak. Velmi dobře. Tak, to už je několik verb a ty zkrátka už znáš ten princip. Je tam vždycky im, iš, i, ime, ite, i, konec. Mm-hmm. Těch verb je spousta, je jich hodně, jo? Máme tam třeba nosit. Nosím tričko. Mm-hmm. Nosím čepici. Čepici. Mm-hmm. Nosím boty, jo? Mám tady slova vidět a slyšet. Vidět. Vidím a Norberta. Slyším Norberta. Mm-hmm. Tak. Jo, mám tady slovo mluvit, ale to už znáš. Mm-hmm. Mluvím. Teď spolu mluvíme. Mluvím s Víty? S Vítem. A s Vítem, aha, mluvím s Vítem. Tak, aha. A já mluvím s Norbertem, přesně tak. Ano. Čech mluví s Polákem a Polák mluví s Čechem. Aha. Tak jo.